zítra má být ještě teplo až kolem 20 stupňů, ale pak jste avizovali ochlazení. Bude takové, že by mohlo i mrznout? Zas tak citelné nebude. Ke konci týdne se k nule dostanou teploty jenom po ránu při zmenšené oblačnosti. Podrobnosti už za okamžik. Dobrý večer. Nejdřív přehledně to, o čem bude řeč podrobně v následujících minutách. A tady jsou teploty příštího týdne. Nejchladnější bude zřejmě středa. To se na hřebené hor mohou přechodně objevit i sněhové vločky. To dnešní ráno bylo naopak výjimečně teplé, dokonce na 15 stanicích ze 137, které měří aspoň 30 let. Nikdy dosud 6. dubna tak teplo po ránu nebylo. Hory nevýjímaje. Rekordně vysoká minima byla na Šumavě i v Krkonoších. Právě západní a taky severní Čechy byly dnes vůbec nejteplejší po ránu, v průměru asi 7,5 stupně Celsia. A konkrétně Klatovy, tam minimální teplota ráno přesně odpovídala průměru, tedy 7,5 stupně. Tady ještě dlouhodobý výhled Českého hydrometeorologického ústavu. V příštích 30 dnech budou teploty pořád zřejmě nadprůměrné a pokud jde o srážky, měly by být kolem průměru, přičemž nejvíc zřejmě spadne v teoreticky nejchladnějším týdnu po 21. dubnu. Pokud máte ještě v plánu jarní lyžování v Alpách, nabízím přehled o tom, kolik sněhu na sjezdovkách je, tak třeba Cermat v údolí do 10 cm, nahoře ve středisku víc než 2 metry. A ještě naskok do světa. Tahle sopka v centrálním Ekvádoru, jejíž název můžeme přeložit jako krk ohně, se zase probudila. Popel se dostal až do horní troposféry, tedy do 10 kilometrů. No a teď už zpátky k nám, tady už jsou vaše fotografie, tedy to, co jste zaznamenali v průběhu dnešního dne. Barevné byly třeba ranní východy slunce na Náchodsku. Přízemní mlhy se tvořily na loukách u Švihova. No a mraky dávaly dnes vyniknout i optickým jevům. To první, to jsou krepuskulární paprsky z Křivoklátska a vyfotili jste i halové jevy. Tenhle obrázek byl pořízený v Halenkově. No a teď už se podívejte na to, jak vypadala oblačnost z výšky, víc té zůstávalo, především té nízké, zůstávalo na východě Česka. Naopak na jihozápadě se objevily v odpoledních hodinách ojedinělé přehánky. Kde konkrétně to bylo, už ukazují odrazy z meteorologických radarů. A tady se právě objevují v Pošumaví přehánky, které se přes jižní cíp Česka posouvají dál směrem na jihovýchod. To podstatné z uplynulých 24 hodin můžete zřetelně sledovat i na snímku z Družice. Tady je dobře zřetelný frontální systém, který se u nás vyskytoval v průběhu včerejšího dne. Přinášel velkou oblačnost a slabé srážky. Dnes se k nám nasouval takový nevýrazný hřeben vysokého tlaku vzduchu a díky té tlakové výši už v těchto chvílích oblačnosti postupně ubývá. No a zítra tohleto frontální rozhraní bude ležet na sever od nás. Pokud se vůbec nějaké přehánky objeví, budou záležitostí jen zcela výjimečnou. Ostatně dokládá to i detailní numerický model. Vidíte, že přechodně by té oblačnosti mohlo být víc především v severních částech Česka, ale žádné intenzivní přehánky model nepočítá. Pokud se vůbec nějaké objeví, budou intenzitou maximálně do 1 mm. Biozátěž zůstává na jedničce, v noci teploty 9 až 5 stupňů Celsia, oblačnosti postupně bude ubývat až na polojasno nebo dokonce skoro jasno, k ránu se ojediněle budou tvořit mlhy. No a zítra přes den ještě teplo, v přílivu teplého vzduchu od jihozápadu teploty 17 až 21 stupňů Celsia, čekejme tedy jen ojediněle přehánky, převládající oblačno, polojasno, odpoledne může být třeba na jihu i skoro jasno. V úterý už zásadní změna v charakteru počasí, bude přicházet od západu zmiňované ochlazení, teploty na východě ještě až 23 stupňů Celsia, ale v Čechách už jen 15 až 19. No a v souvislosti s frontou bude postupně přibývat oblačnosti a přidají se jak přehánky, tak místy taky bouřky. No a za frontou oblačnosti bude zase ve středu ubývat postupně až na polojasno. Musíme počítat ale s tím, že se mohou vyskytovat i přehánky, které v nejvyšších horských polohách budou přecházet ve smíšené či sněhové. Všimněte si teplot. Ve středu už pocítíme ochlazení na celém území České republiky. Maxima budou jen mezi 10 až 14 stupni Celsia. No a minimální teploty se pozvolna budou blížit k nule. Počítejme s tím, že ve 2 metrech nad zemí bude nejčastěji něco mezi 6 až 2 stupni Celsia, respektive 5 až 1 stupeň a že se tedy mohou objevit i přízemní mrazíky. Ve čtvrtek teploty stále velmi nízké, nejčastěji mezi 11 až 15 stupni Celsia. Přehánky už by měly být ve všech polohách dešťové. No a pokud se to sněžení objeví, bude záležitostí jen zcela výjimečnou a sníh stejně ležet nezůstane. No a žádná vyhlídka na výrazné oteplení se nenabízí ani s dalším víkendem. Odpolední teploty budou stále kolem 12, případně 13 stupňů. Teď už události.